Krásný den, sledujete Express Hradce Králové a pojďme se rovnou podívat, co se děje v našem městě. Po celém Hradci se mění semafory za provizorní. Začala totiž příprava na instalaci inteligentního dopravního systému. Pro řidiče se nic nemění, chodci se ale musí připravit na omezení. Jako první se předělává křižovatka Pražské třídy s ulicí Za Škodovkou, dále křižovatka ulic Koutníkovy a Petra Jelemnického v Plotištích a práce začaly i na rybárně před čerpací stanicí. Já doufám, že to nebude mít zásadní vliv na dopravu v našem městě, i když je zapotřebí počítat s některými omezeními. Ta budou platit zejména pro chodce, kteří si teď při cestách po městě musí dávat větší pozor. Může dojít k tomu, že chodec bude muset jít od přechod dál, ale je potřeba sledovat to značení tak, jak je a neudělat si nějaký problém. Takže může se stát, že některý přechod bude uzavřený, ale bude hned vedle nějaký. Takže nikde by se nemělo stát, že by ten chodec zůstal a nestihl dojít domů. Ještě v červenci začnou práce na okruhu, kde se kříží ulice Střelecká a v Lipkách. Po prázdninách dojde na výměnu dalších semaforů na Gočárově a Rašinově třídě. Hlavní stavební práce budou dokončeny do konce roku 2022. Lenka Hindráková, televize V1. Silničáři tradičně využívají letní měsíce, kdy je menší provoz ve městě k opravám chodníků a povrchů komunikací. Při těch letošních se rekonstrukce dočká i historické schodiště v Jiráskových sadech. Během prázdnin se dělníci vrhnou na opravy chodníků v ulicích Moravská, Gebauerova, Ústřelnice a Jana Koziny. Dále mají technické služby v plánu opravy chodníků v ulici Za Škodovkou po rekonstrukci kanalizace a vodovodu. Další opravy chodníků probíhají v současné době ve Svobodných dvorech v ulici Metelce. Součástí oprav je i údržba cyklostezek, konkrétně vodorovného dopravního značení. Dochází k obnově těch piktogramů, symbolů cyklistů, dochází k nástřiku šipek, dochází k nátěru cyklostezek. Ročně vydáme na údržbu těchto cest a chodníků a cyklostezek 55 milionů korun, takže doufáme, že to město zase bude po prázdninách o něco hezčí. Rekonstrukce se dočkala i silnice spojující Malšovice s Malšovou Lhotou. Opravený povrch získá Uprkova ulice a i tady dojde na nové chodníky. Lenka Hindráková a Miloš Spáčil, televize V1. Městská policie v Hradci Králové odtáhla dvě koloběžky, které uživatelé odstavili u silnic. Tam překáželi provozu. Magistrát vyzval majitele k nápravě a chce si na sdílené elektrokoloběžky posvítit. Uživatelé odstavují koloběžky na nebezpečných místech, v blízkosti silnic, kde hrozí pády, i před přístupovými cestami pro slepce. Tomu chce radnice udělat přítrž. To znamená, my v současnosti budeme vyvíjet velký tlak na to, aby provozovatelé pochopili, že se v našem městě musí chovat slušně. Jsem objevil nové stanoviště koloběžek přímo na Velkém náměstí. Tato zóna nebyla dohodnutá, byla dohodnuta, že bude bez stanoviště koloběžek. A mě to osobně překvapilo. Okamžitě jsem společnost Lime vyzval k tomu, aby stanoviště uzavřela a odvezla. Přestože město má větší problémy s koloběžkami od Lime, řeší potíže i se zelenými stroji provozovanými Boltem. My se zaměříme ve spolupráci s městem a městskou policií na lepší edukaci těch uživatelů a těch obyvatel města. A zároveň si více posvítíme na ty uživatele, to jak například parkují koloběžky. Městská policie ve čtvrtek odtáhla kvůli nebezpečnému odstavení koloběžky společnosti Lime. Její zástupce se k situaci v nynější fázi nechtěl vyjadřovat. Koloběžky stály na křižovatce ulic Střelecká a Karla IV., kdy stály na kraji jízdního pruhu, který je frekventovaný a jezdí zde i kloubové autobusy MHD. Toto je sklad městské policie, kam byly koloběžky odtaženy. Majiteli teď hrozí pokuta až 2000 korun. Lenka Hindráková, televize V1. A koloběžky uzavírají náš magazín. Milí diváci, mějte se krásně a opět za týden po 18. hodině si nezapomeňte pustit nový díl Expressu Hradce Králové. Na viděnou.